congratulations for the next win. You told me the track was quite hard today. Not exactly hard. It was ridden out like there were very deep bumps, like kickers, and when you don't hit them good or ride them good, I think you would lost the bike. But it was a little bit difficult. Like yeah, already told, I was not riding so much the last 2 weeks because yeah, I have some kind of inflammation in my thumb and my wrist. I hope it will be next week better. Yeah, I don't know what I can do. Maybe a little bit more rest, maybe a little bit more taping. But I'm happy for my win, and yeah, it was nice to be here, and I'm looking forward for the next time. Lucko, dvakrát druhé místo v Petrovicích, gratuluju. Ty jsi říkala, že doufáš, že to bude lepší než v Opatově, kde jsi sebou řízla, pak jsi nic nepamatovala, takže to vyšlo. Jo, jo, je to super, jako fakt skvělý. Chtěla jsem stáhnout nějaký body na Báru, to se povedlo, takže spokojenost. A s Bárou jste tam docela bojovali, cítila jsi nějak ten tlak za sebou, že Bára na tebe tlačí? Tak v té první jízdě to bylo, já jsem si teda celou dobu myslela, že to je Kristýna, ona tam pak byla Bára, ale to je jedno. A teďka jsem se ani neotáčela, takže jsem si jela jenom to svoje, říkám, budu si hlídat tu stopu správnou a ono tady není moc míst k předjíždění, takže tím to bylo vlastně jako skoro vyhraný, no, že jsem byla před ní od startu. Ta jízda byla lepší. Opět dneska vykročil. Určitě. Rozhodně to byla prvá. Ale s druhou jsem si myslím spokojný viacej. Dalo mi velmi veľa roboty. Z 20. miesta sa dostať dopredu. Natolik rýchly, a ku koncu už som bol trošku vyšťavený, tak ma Peter Smitka obehol. Ale počítal som si, že celkovo to bude prvé miesto. Tak dneska super. Dneska super a ďakujem GT2 Motorsportu a všetkým, ktorí sú okolo mňa. Ďakujem. Ale zase dnes... Martine, dneska druhý místo. Gratuluju ti k tomu. Jak to, že to dneska nebyla výhra? Za to mohla první rozíška. Co se tam stalo? Já si myslím, že dneska jsem udělal úplný maximum i v té první rozjížce. Bohužel jsme se zaklínili po startu tak špatně, že byla hrozná doba, než jsme si ty motorky, dá se říct, z toho vymotali. A tím tví to první, ta první rozjížka, šestý místo, ale já říkám, já jsem do toho dal maximum, dal jsem do toho všechno, co umím. Víc asi dneska nešlo po tom smolným začátku, takže já jsem rád, jo, já musím poděkovat celému týmu Buxáro s KTM Racing, všem lidem kolem mě, rodině, že mě podporují a čtyřikrát první, teď druhý a já chci zase první místo. Tak snad to vyjde příště, díky. Děkuju. Congratulations, today race was for you easier because there wasn't Sullivan. How was it? Yeah, today is
is so good because the team to win, and I'm so happy. But yeah, I'm so sorry. The Sullivan is a really bad thing, but I think his comeback complete is fighting down. But yeah, I a big step. The championship is a leader and more points, and I'm so happy because my goal is this year is won the championship. Milane, gratuluju ke druhému místu. To je super výsledek, ne? Já jsem nadměru spokojený po všech trápeních, co jsme letos prožívali, tak je to konečně jakoby zadosti učinění. Strašně moc chci poděkovat svému týmu, svému mechanikovi, své přítelkyni za podporu. Věřil jsem, že to dokážeme, a myslím si, že máme nakročeno se vrátit zpátky na pódium a umístění. Tak já držím palce, ať to dopadne. Děkuji moc. Martine, gratuluju k prvnímu místu, zase první. Musím se přiznat, že dneska jsem na tebe moc nesázela, protože máš zraněnou ruku. No, taky jsem to viděl bledě. Tu první rozdíšku jsem si docela věřil, jak jsem viděl to tempo, jaký máme. Ruku jsem necítil ještě úplně až tak, takže jsem nasadil takový začátku, takový volnější tempo. Pak jsem viděl, že Michal trošičku zvolnil, tak jsem zabral a snažil jsem se to držet, to tempo. V té druhé rozjížce už jsem měl přece jenom opatrně, už ta ruka byla citlivější, ale pak mi ukázal tatík, že ještě 3 kola do cíle, tak říkám, tak to zkusím zabrat ještě. Podařilo se, neudělal jsem nějaký extra chyby, i když ta tady byla fakt hodně rozbitá, ale jsem spokojený, fakt jako jsem to dneska nečekal, jsem za to moc rád, ceny body dneska hodně těžce vybojovaný, fakt jsem spokojený. Děkuju a příště už bez zranění. Doufám. Michale, dneska v Petrovicích, zase druhý místo, ale ve druhý rozjížce to vypadalo, že už to prolomíš, že to vyhraješ, ale nakonec to nevyšlo, tak jak to? No, Martin tlačil, já už jsem tomu začínal pomalu věřit, že bych to mohl dokázat, ale ten závěr Martin měl trošku lepší, já jsem dělal pár chyb a prostě on mi to tam sadil v jedné zatáčce a pak už prostě to už nešlo. Ale udělali jste tady pěkný závody, tak děkujeme za to. Jo, není záj, samozřejmě, já se snažím pokaždý, ono. Někdy to vypadá pro Martina jednoznačně, dneska to bylo trochu lepší, když ta jeho ruka asi nebude úplně 100%, takže tak tomu taky přispěla, ale říkám, snažil jsem se, ale bohužel to nevyšlo. Tak třeba příště, díky. Třeba příště.